Dobrý den, jsme stavební firma z Kuřimi a já mám pro vás dnes nabídku. Do naší firmy přijímáme nové zaměstnance, pracovníky, dělníky, zedníky, ale i lidi, kteří se stavbou zkrátka nemají tolik zkušeností. My pro ně totiž máme manuál, který jim pomůže na našich stavbách, aby se v ní lépe orientovali. Pokud tě tato nabídka zaujala, určitě se ozvi. Budeme se těšit.